V dnešním videu uvidíte, jak jsme dali 45 bombu, zabili jsme skoro polovinu lobíčka, jeli jsme těžký bomby, tak dejte like, odběr se zvonečkem, pokud byste mi chtěli podpořit, jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem. Kdybyste chtěli nějakou nařachanou mašinu na Fortnite, tak budu moc rád, když se prokliknete na stránky Alzy v popisku videa, když tam něco zakoupíte, tak mě tím podpoříte. Najdete tam Alza Gameboxy v Alkan edici, který jsou výborný. Jdeme na video. Hej, ty boty jsou úplně krásný. Nejlepší podrážky. Dal bych ten barel velký tam. Dokážeme se všichni u něj sejít. Tak to je jasný. Ukáž, jak vypadá ta katana. Kámo, vypadá dobře, ale chce to nějaký ninja červený skin. No tak Jerry, kamaráde. No. Jsme kamarádi, ne? No, to teda určitě ne. Ty kráso. Obovažte se, hoši. Počkejte, však jsem to navrch já. Ty vole, no tak to je konec. Oh, to byl mistr. To byl Kingos, kámo. Kdo to byl? To, on to rozstřel. A ty starý vzal, to si děláš srandu. Hej, ty seš úplný had. Kdo to byl tohle? Krysa. Jak to někdo mohl dělat? Ty kráso. No to ne, snad. Kde bych to byl já, tak už. Tak už to je konec. Schytávám. No to je konec. Hlava. Nice. Knock. 112. Petrvaj. Tohle si půjčím. Já taky jsem dostal hrozně moc. Já taky. 50, 70, tak mě neviděla. Má minus kilo. Nice. Au. Tady zvedají dva. Já to prostřílem, jo? Já mu mě prostě jde tureta. Zničil jsem mě. Utek pryč, jo? Utek. Jsou tu bílí? Nice, dík. Pro tebe cokoliv. Nice. Už si zase získáváš moji důvěru. Oni vykoupili všechny ty, já jsem ti chtěl na oplátku koupit biga, oni to vykoupili. Tady ho máš. Ne! To je! Ne! To je! Bych neměl křičet, on přijde za chvíli soused. Jo, ne! Jo. Hej, lidi tohle nebudou čekat, kámo. Co je? To jste udělali vy? Vy mi to můžete to zrušit? Tak to je jaká halus? Kámo, na jak dlouho to je? Proč nejdeš? Opovaž se. Hej, tak to je konec. Oni to můžou udělat ty teammatei. To se mi nelíbí. To, aha, to byla neviditelnost. Vlevo, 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 tady nad náma. Jedou vpravo možná. Jo, tady. 110. Hezky. Vaši pisečka. Yeah. Hlava dead. Má jedno. Kam jsem to nalít? Nice. Kluci mě máj. Only Tatar. To byli Češi? Ne. Ježiš, Kingoši, co se s tebou stalo? Já jsem chtěl dát emote a ono se stekne, že já nevím, co se zapotí. Kámo, ty mi ničíš, ty mi ničíš, ty. Láva tě změnila. No jakože jo, kámo, on postoupil tady do FNCSK a je to úplně nejkluk. Tak to jo, ano. Prostě, to je teda docela zklamání, Laušku. No já tady nemůžu to, že tady jsou takový buky v té hře. No a jo, a ty jsi překliknul, jak si. Ježiši, jak si to střílelo. Jo, a to by to seklo, když jsi střílel do toho slurp traku. No, nevím, no. Jak to uletělo? Headshot knife. Hej, tak to bylo hustý. Nice, taky 110. Čeď, jo. Kilo. Nice. To je ten další tým, jo, tady. Okay. Pojď. Cracknutý 20. Máš, no. Prosím. Ty krása. Co je s tím klukem? 30. U mě, tady. 20. Jedenáct. Kámo.
Storese. Nazdar Petko, díky. Kdo hraje s Petkou? Kingos, ne? Jo. Jestli tebe náhodou Petka nerozdováděl. No to taky blbej kluk strašně. On je hrozně toxický teď. To ještě nevíš, Alkane, kde je Darmix. To neznám. No, a já neznám ani Mirka. To je strašný uličník. No Mirka, no to je dobrý, jako Mirek ještě v pohodě, ale Darmix, to je strašný uličník. Nice, jsme my. Ach jo, mě to nemá ráno. Pojď. Novej tým tenhle. Papová. Zpívej, Kingos. Ne, já neumím zpívat. Vidíte vždycky na streamu úplně. To je dole. Ripto, jo, pozor. Ty, co jsi ty? Pozor, někde. Hej, on má úplně ego, ten kluk. Oni si to berou osobně, kámo. Dokrám. Pojď. 116, růžová a červená. Sejmul to ego. Já žádný nemám. Pozor. Ty Počel. Pušou mě? Aha, to na ně nedáváš. Nedáváš. Co mu je? Tak. No way. Máte healy? Máte? Cokoliv? Ne, nic nemám. Pojď, prosím. Hlava? Hej, dostalo. Ty krása, no. A jsem safe. Nebojte se, nitelka, nemůžem. Pojď dolů. Nice, dík. Ty krása. Hej, čas, hej. Nice. Kamu tady... To vy se koupete? Jo. Tady se fajtí. Jsem dneska rám na šestinky. Oh, kam. Oni asi běž pro matra. Asi jo. Nice. Já jdu to. Jo, já, on taky, je mrtvej. Tady jsou, jo. Craig? Ještě jeden je pode mnou, jo? OK. Hlava? Nice. Pěkně. Headshot snipe. Nice. Pada. Juhu, jsem se lek. All good. 45 kilů, ne? Kámo, 45 kilů? Tak my jsme úplně střelci. Minulou hru nás potál Kingos, teď jsme to přeegovanýho kluka potáli my. Já žádný ego nemám. Změnil ses. Určitě ne. Trošku. Budeme to svádět na myšku. Je tam jeden, ne? Těch 50 kilů. Ty kráso, my jsme zabili skoro polovinu lobíčka. Ty kráso, a teprve teď to dojelo. Tak to bylo hodně dobrý.